Tamhle máme jeho profil na obrazovce. To jsou dá. Pojď, dejme, zakřiň to. A já jsem vůbec nevěděl, že David žije ve Švýcarsku. A oni s Michaelem trénují společně. Tak keď si pán? Jo, jo. Já s Michaelem Minka. Ne, to správně jako švýcarské, to tam to ví. Takže tyhle ti dva trénují společně. Já jsem myslel, že David je někde z Čech, nebo z Polánku. Takže já jsem měl vlastně vzdív jako Švýcara. Ano, ano. Česko, český Švýcar, David Kodada. Tak, pojďme. Pojď k nám. Tak, připravíme se. Jsi ready? Porota je ready. A Rinko tam, pojď. Tak a 3 minuty pro tohle se. Tak dejme, pojď, co jsi připravil od minulého ročníku na tyhle 3 minuty. No a opět nám vyvedete všechny nohy, všechny pavučiny znovu. Tak, musím vám říct něco k motorkám. V drtivé většině tady uvidíte dva stroje, tohle je jeden z nich, je to Honda CBR600F. Vyráběná mezi řekněme rokem 01 až 07, je to hodně oblíbená mašina, protože to má úplně totálně nepřekvapený motor. Hodně stojí, má patřičně upravenou, konkrétně na téhle motorce vidíte velkou rozetu, často bývá plus 10, 20 zubů, klidně 70 zubá rozeta. Vidíte tam velikou zadní brzdu z několika brzdičí, které si jezdí jako v tomhle případě na levé ruce prostředníčkem brzdí. Vidíte tam různé úpravy na ráme, které jsou plnější. Které málo kdo jezdí. No a zbytek je jenom ruka. Takže když vám někdo postaví motorku, tak to ještě neznamená, že to půjde. Narážíš na Niko? No, my jsme skoro v půlce téhle kvalifikace semifinálové jízdy. Já vím, co chtěl, ale oni, že víš to, za to. Česně. Pojď, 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 poj
chviličku na to, aby se připravila před náma další jezdec. A kdo pak to je? Startovní číslo 5, kdo to je? Jsem tě dostal, že? Ty nevíš. Jasně, nebav se se mnou. Erotan smrdí. Ne? Co? Co? Nic, jenom jsem se ptal, kdo jede další. Jo, jasně, startovní číslo 5.